Nastoupil jsem do DM jako prodavač pokladní, poté jsem po 3 měsících byl jako zástupce vedoucího prodejny a poté jsem absolvoval školení training program a následně jsem zkusil výběrové řízení, které jsem vyhrál a od té doby pracuji jako vedoucí filiálky. Tak už v roce 1995 jsem nastoupila jako prodavačka pokladní do DM drogerie. Později jsem začala pracovat jako zástup vedoucí a pak se naskytla možnost pracovat jako vedoucí filiálky na nově otevírané prodejně v DM drogerii v Igi. Růst kariérní od pokladní, kdy jsem nastoupila do DM, přes zástupce vedoucí až na pozici vedoucí filiálky. Já vlastně vesměs dělám to, co dělá prodavačka, akorát mám na starosti nějaké věci v kanceláři navíc. Od objednávání zboží po zandavání do regálu, plánování docházky, vedení teda kolektivu, motivace kolektivu. Když všechno funguje tak, jak má a máte silný a dobrý kolektiv a máte za sebou lidi, kteří vám poradí, tak to potom opravdu je 3/4 práce za vás je hotový. Stabilní firma, jak říkám, spoustu benefitů, ať je to dovolená 5 týdnů, ať jsou to stravenky, zaměstnanecký časopis, spoustu věcí a plus teda věci, co se týče třeba vzdělávání, což mi přijde, že je obrovský plus. Tak určitě největší benefit je 13. mzda, kterou dostáváme polovinu v červenci na dovolené a polovinu v měsíci prosinci, kde můžeme nakoupit dárky pro své nejbližší. Stravenky, každý rok vlastně se zvedá plat o nějakou částku. Stabilní firma, moderní, příjemný kolektiv, příjemný lidé, jak v provozu, na centrále. Tak já jsem jako hrdá na to, že pracuji v DM. Mě ani jakoby nenapadlo samotnou hledat jako jiný zaměstnání.